Strana 31, cvičení 4, přečteme si zadání. Vyřešte. Směr cesty je z Českého města do Moravského města. Tak tady z toho zadání vím, že směr cesty je z Českého města. Co jsou česká města? Která jsou česká města? Liberec, Praha a do Moravského. Takže, jestli tady bude rozhodovat, odkud kam někdo jede, tak to bude tímto směrem. Jo, takhle. Z Čech na Moravu. Dobrý. Tak, podíváme se na Ačko. Již jsme ujeli 80 kilometrů. A nacházíme se v, v jedné čtvrtině cesty. Odkud, kam jedeme? Mhm. Ačko, takže... Já si to takhle znázorním. Čtvrtina Takhle čtvrtina. Jedna čtvrtina a je to 80 km. Takže celek to jsou čtyři čtvrtiny, takže já musím těch 80 vynásobit čtyřmi. Takže 4 krát 80 kilometrů rovná se 320 Kilometrů. Tak, celá cesta měří 320 km. A jak poznám, odkud kam jedou? Aha, jo, oni tady jsou vzdálenosti. Tak co dává 320 km? Jo, už to vidím. Tady těch 110. 110 km plus těchhle těch. 210 Kilometru, to dává dohromady těch 320. Takže já říkám, že ten výlet nebo ten, kdo putuje, putuje z Liberce do Brna, protože směr je daný ještě tam tím zeleným tady tím zadáním. No tak jo, z Liberce do Brna. Jedeme z Liberce do Brna. Ano a tady je podobný výpočet. Bezvadný. Tak víte co, tak B a C, jako vždy, necháme na vás. Aspoň na chvíli. Přerušte si video a potom se k tomu ještě vrátíme. Tak, nebylo to moc náročné? Ne? Tak se společně ještě podíváme na B. Kolik metrů budeme mít na je to, když budeme v polovině cesty? Tak samozřejmě v polovině cesty z Liberce do Brna. No a pozor, tady jsou metry. My to tady počítáme v kilometrech. Takže, aby jsme to nezapomněli, vrátit na ty metry. Takže víme, že celá cesta. A my máme vlastně dvě možnosti. Tady mám tu celou cestu nam namalovanou a když já k tomu takhle dám ten celek 320 km, tak jak já se dostanu k polovině? Můžu to udělat dvěma způsoby. Jedna polovina jsou dvě čtvrtiny, takže dvakrát 80 a už vím, že to je 160. A nebo můžu 320 jako celek rozdělit na polovinu. Takže já to udělám 320 děleno dvěmi rovná se 160. 160 km, kontrola 2 80 je taky 160 km. No jo, jenže kilometrů tady jsou ty metry. Pozor na to, že to někdo máte jenom v kilometrech. No? Takže 160 km, kolik je to metrů? 1 kilometr, 1000 metrů, bude toho 1000 krát víc, 3 nuly k tomu. 160 tisíc metrů. Jo, máte? Zkontrolujeme. No, tak jak to počítali tady? Jako dvě čtvrtiny. No, zase jinak. A taky se dostali ke 160 tisíců metrů. Bezva. Tak, a Cčko, Cčko, kolik kilometrů od Prahy budeme v polovině cesty? Mhm. Takže, Liberec, Praha, vyjeli jsme z Liberce, projíždíme Prahou a to je 110 km a ta polovina je 160 km, takže je to kus za Prahou, je polovina té naší cesty, 160 km, no a kolik je tohleto? No, tak to je jednoduchý. Tenhle těch 160, to je celek, z Prahy do Liberce, to je 110. Takže když od celku ubereme tohleto, tak získáme tady tu neznámou část, která patří cestě za Prahou. Takže, jak jsem to říkal, 160 minus 110 rovná se 50. Když ujedeme polovinu cesty z Liberce do Prahy, tak se nacházíme. 50 km za Prahou. Ještě kontrola. Mhm, tady je ten výpočet. No, tak, dopočítali jste se stejného výsledku? Já si myslím, že ano. Bylo to trošku o logice, ale vy máte a proto jste to zvládli.